Ahoj, tady Eli a hrajíme Blade of Agony. V minulé epizodě jsme se podívali do minulosti kapitána Ryana, čím vším se musel projít a co způsobilo to, co se z něj stalo. Máme tady nějaké... Jo, máme tady ještě... Jo, to je předchozí... To je předchozí informace, no. Už jsme v tom případě. Tady taky není nic moc zajímavého. Tak dobrá. A vypadá to, že se něco užijeme s tím mečem teď, nejspíš. Ještě se podíváme. Jestli to něco zajímavého. No, asi dobrý. Tak, jaká další operace nás čeká? Götterdämmerung. Ano, Volkov. To zní jako konec hry. Berlín. Takže opět zabijeme Hitlera. Jo. Dobře no, takže to vypadá, že to asi opravdu bude moje poslední mise v této. V této hře, jak se tady podíváme na černý trh. Tohle už je mi k ničemu. Lekárničku, bez tý si poradím. Asi tohle by se možná mohlo hodit, no. Tesla Shield, to je nepotřebuje. Co zajímavého dalšího? Stalmacht. To už mám. Zbraně. Tak jo, proč by ne? S tímhletím asi jsem se dobře vyzbrojen. Tak jo, tady se to ještě uložíme pro všechny případy. A jinak můžeme jít na to. Oj. Světlušky tady vítej. Teda, nevím. Asi to jsou světlušky, ne? Tak jo. Jde se to skončit. Tak jo, no. Ale jo, to zvládneš, Ešere, neboj. Jo, takže si užijeme. Úplně nepochopil. Jo, takhle to funguje. Jo, a to využívá, jasně, to využívá ty věci, co mám. Ty duše. Chápu. Tak já nevím, no, jako, možná... Jo, koukám, že všechno, co jsem si... Jo, to jsem si předtím koupil, tak... V tomto případě už se mi opět by bylo bývalo dalo, no tak nevadí. No. Ještě je tady něco zajímavého na začátku? Ne, prostě jsme jenom prošli tudy. Docela hezký stoky, bych řekl. No, v případě nutnosti se můžu vrátit sem dolů. A doplnit se. To ještě v pohodě asi. Berlín, ani se to moc... No. Nesekáte to asi tolik, no. No, no, na začátku třetí kapitoly to bylo tak zlý ta válka. Jednou jsme si vlezli do tanku a už to vyhráváme. Takže opět vlezeme do tanku, výborně. To je nějaký povědomí.
Ještě mi chceš něco říct? No, protože u tebe ostatní vykřičníček. Jo. Mě zajímalo, jestli ten Asher přežije. Ale to bylo trošku lepší, kdyby... Kdybych mohl mířit úplně nahoru. Dobrý. Kompas. Dobrý, no. Bych asi neměl jet. Možná teda nevím. Co mi nepletli tady kamarádi v cestě, tak by to bylo. Jo, to musím. Dobrý, jsem, aspoň jsem se hezky traktil. To normálně mi přijde, že... Berlin bleibt Deutsch, aha. Chci ven, chci tady sebrat náboje. Co? To je zrada tohle, to no dobře. Tak. Jste asi nečekali, že na vás půjdu s mečem, co? Zábava ještě. Pěkná věc. Tady asi nebude nic zajímavého. Co to za věc, sakra tohle? Jsou miny, nebo co to tady jako je? Ne. Nebo respektive to asi jsou miny, ale... Jo, aha, tady je víc problémů, koukám přede mnou. Ale tohle nahoře, to je dobrý. Tak si pojď na mě, no, jen si pojď. Dobrý. To je můj cíl tady, ne? Tak, dobrý, takhle to má vypadat.
Tady je asi konec, hádám teda. Ne konec hry, ale konec to je jeho dobrodružství v tanku, no. Ani mi to moc nechybí. Ale pěkný, teda, ty budovy jsou hezky udělaný. Potřebuji žlutý klíček, jo, kde ho mám jako sebrat? Co se měl ještě podívat někam dál, jo? Nebo? Dobrý den. Hohoho. Zdravia želaju, tovariš kapitán. Ne. Sovětský je. Nacistou. Tak jo, no. Tak díky za minohledačku. Tím pádem se v tom tanku asi ještě vrátím zpátky. Pokusím se teda zjistit, kam se mám vlastně vydat. Možná jsem. Jo. Dobře, tohle je teda to místo, kam jsem se měl vydat, chápu. Asi původně, no. Au. To co bylo? No, teď jsem to asi vzal trošku lépe. Nebo jakoby jsou tady taky miny, já teda, nebo jak to mám chápat. Jo, jsou, jo, tady jsou všude miny. Jo, takže ani k němu jít nemůžu, chápu. Zajímavé. Co tady? Teď se už nemůžu vydat. Já stejně ten meč asi vůbec nevyužiju. Asi vůbec nevyužiju, ne? Protože že tady s nima boju. No. Možná zatím, no. Že tady s nima bojuju hlavně na dálku stejně. Možná teda. Tam se dějou zřejmě nějaký nepříjemnosti. Hádám. Jo, zase miny. Jo, tamhle je. Jo, Gehring. Super, no, tak jo. Do toho mám tohle, no. Zajímavá věc. Ano, to si pro mě Gary. Au. Tam už to ještě zvládá.
Dobrý. O. Se mi fakt vůbec nelíbí. Jsme v pořádku tady? Taky to funguje. Tak jo, uvidíme. Máme jich hodně těch věcí, těch duší. Dobrý. Nemusel by se zrovna vzdávat takhle uprostřed boje, ale... Tak. Kam? Co ty tady pobíháš? No jo. Tak. To je zajímavý, jak on vystřelil, nic se netrefil. On se jenom vzdal. O, Dort je tady. To jo, to je dobrý. Můžu to spapat? Můžu to spapat, ale... tolik toho nepotřebuju. Zajímavý, tady z ty objekty tady ještě předtím nebyly nikde. Okej. Okay. A už tady máme společnost. Tady už asi mě nebudou. To by se taky krom toho asi psalo. Že to velmi zvláštní. Zvláštní cesta. Co tady? A ah, tady nic není. Se musíme probít, no. Co ty, kamaráde? Ty se vzdáváš. Ten, že trfej vlastní brzo. Tak jo. Padnete tím, co jste na sebe poštvali sami. Došel mečík? Ne, nedošel, dobrý. Tak co, mám nějaké lékárničky navíc?
Ne, překvapivě jich ani moc nemám, tyjo. O, to je hezký tohle. To je bez tak, ale jenom simulovaný Berlín, no. Tady jsem uvnitř nějaké úplně jiné mapy, no. Jajaj. Tak, to by byl Goebbels. A Morel. Se tady jenom takhle projdu. Já už mám zase všechny granáty. Co tady? Co pak tady v roně máte? Jo, tady už asi nic moc zajímavého není. Jo, je tady ještě taká vnička. Tak jo, postupujeme dále. Jdeme dolů. Nebo dolů. Tomu tomu jako říkají tajný vchod, jo. Něco jsem přepnul někde. Akorát já nevím, jestli se mi to jako otevřelo někde tady, nebo kam mám jít teď. Tady se otevřelo něco, ne? Jo, to tady ještě předtím nebylo. Tady je bunkr. Tak jo. Tak to je pár zajímavé. To je styl, který jsem ještě neviděl, ale připomíná mi to Wolfenstein 3D, tady tyhle ty dveře. A nejenom ty dveře, tady, když na to dojde. Tohle to je v podstatě, dá se říct, skoro remake. Jakoby toho... Toho, jak to jako vypadalo, že jo. Aby to bylo trošku realističtější, to je hezký. Takový lázerový dveře, no. Užít z granáty, když jich mám tolik. Taky pro jednu v této hře. No. Pak si Ashere, proč pak mě nenásobuješ? No, ale to asi jedno, poradím si sám. Možná. To je spí? Už nespí. Tam zničil dveře, jo. Já dveře, židle, omlouvám se. Tak ano. Pardon, jsem nechtěl, špatná klávesa. No, tak, sice mi to k ničemu, ale... Vzít si to můžu. Jo, já jsem se ocitl ve světle. Tak, běžte, už můžeme jít, neboj. Divný, ale budiš. Samozřejmě, jak to jiný než další šaps. S čím jiným než s dalším? S další cestou na nějaké zajímavé místo. Padesát.
No tak 50 ještě není tolik. Tady ho máme, Morela. Au. Ne, zraňuje. Dobrý. Dobrý. Co tohle to za věc? No tak jo, tak se podíváme, co nás čeká tady. Hoho. Dobrá, no, další super zbraň. Snad to budeme moct i využít někdy, časem. Ah, klíček, výborně. No dobrá. Ano. To je docela hodně. To mi vůbec nelíbí tady. Že mi došly i granáty. Blondy. Ah. Tak dobrá. A možná bychom tady mohli udělat konec epizody. Sice už nevím, jak dlouho to trvalo, ale přijde mi, že tohle to bude lepší rozdělit na dvě části. Takže děkuji za pozornost a příště na shledanou.